Nesmíš držet okolo krku, do prdele. Jetzt Gewichtsklasse bis 50 Kilogramm. Simančík Marek, SK Judo Teplice gegen Kajor Jens. Prohráváš, super. Gewichtsklasse plus 60 Kilogramm. Slavě nahoru. Eichler, Kjaf, Richard, Friedrich gegen Rausch, Jiří, SK Judo Kolo Teplice. pasu. Aus Matte 1 gewinnt Albrecht Karten von SK Judo Teplice. Es kämpft jetzt auf Matte 1. Schuster Jan. Záda do ní, tahej ruku nahoru. Tahej tu ruku nahoru a záda do ní. Zatlačí víc na záda. Zatlačí víc na záda. Pořád tlačíš. Drž! Tahej ruku! Sieger Matte 1, Simančík Marek, Judo Teplice. Es die Stunde über Schlussentläufe Isaac gegen Haus, Jakub, SK Judo Teplice. Das heißt, Josef Přední! Büchner, Tim Löwen als C gegen Haller, Lorenzo, Alster, Ölswitz. Hele, rychlej před soupeřku. Toč, to je ono! A tahej! Super. A dokončuj to, dotahuj! Před a zvedej nohu! Pustí ruce za sebe. Když ji chceš hodit, tak nepouštěj ty ruce a hodí rukama, protože ničím jiným už ji nehodíš. Okolo pasu a zvedej nohu a drž! Rukáv nahoru, rukáv tahej nahoru, opři se o nohy a zádama tlačíš. Ano, ale tohle já bych tam musel být v tom jejím těle, ty vole. Asi já bych to vyhrál, vole, za ní. Vytáhni nohu! Vytáhni! A jdeme dokola, tahej ruku a jdeš dokola, tahej ruku ale. Tahej ruku a jdeš dokola. A furt dokola. Toč! Toč! Nemoc! Toč! Sieger Mann 4. Und ein weiterer dritter Platz, ein Platz für Günther. Pojď se, co tam vidíš za ty pásky, jo? Takže o tom to nejde, jo? Jo? Slyšíš to? Abys to slyšel, jak ti to ještě říkám. Já se teď soustředím právě. No, to není důležitý, co je v hlavě, v srdci. Pojď se na pásky soupeřek, jo? A je úplně jedno, jaký má. A pogratuluji jim taky. In der Gewichtsklasse